kluci, velká gratulace, jaké to je vyhrát domácí turnaj navíc tak velký. Je to super, určitě pro nás, i bodově, i jsme šťastní, že to se dostalo doma, že jsme tady měli podporu, všichni nám fandili, takže jsme rádi, že jsme to dokázali zrovna v Česku. Jak jste prožívali to finále a ten samotný konec, proměněný matchball? No, bylo to hodně nervózní z obou stran, ty poslední míčky k vítězství jsou vždycky nejtěžší. Takže u nás, pro nás je to určitě cenný vítězství a jsme rádi, že jsme to zvládli. Jak jste to dokázali nějak zvládnout v hlavě po tom, co jste nedali ty dva matchboly na returnu? No, jako chtělo se to hlavně uklidnit, protože on dobře zaserviroval, takže se nedalo nic moc dělat. A prostě uklidnit se a hrát dál, protože jsme měli set a oni museli vyhrát ten set, takže hrát dál a nedělat si z toho hlavu. No. Španělé hráli poměrně takový atypický debil, že třeba zůstávali vzadu, jak se vám proti tomu hrálo? No, byl to určitě nezvyk. Museli jsme se s tím nějak srovnat a myslím, že jsme to zvládli dobře. V čem je síla vašeho páru? Já jsem se díval, že vy jste nastoupili do třech společných turnajů na ITF. Třikrát jste byli ve finále, teď konečně premiérový titul. Dokážete říct? No, z mé strany to je, nevím, nějaká chemie mezi náma, asi netuším proč. Prostě strašně dobře se vzájemně doplňujeme, když jednomu to nejde, tak ten druhý ho podrží a naopak. A strašně jako bojujeme pořád o každý míč a to je to hlavní. Jo. Jaké jsou podle vás vaše silné stránky, klidně celého dua nebo každého z vás? Já si myslím, že celkově dobře hrajeme pod tlakem a dobře prohazujeme, když jsou dva na sítí a takhle, když pod tlakem no, jsme, tak hrajeme dobře. Jako za mě, i když jsme oba na síti, tak hrajeme dobře, potom když se rozehráme a oba si věříme, tak je to podle mě proti nám těžký. No. Myslím, že nejvíc jsme silní, když chytneme lauf, začneme se pozbuzovat strašně nahlas a to už pak s námi je těžký. Dokázali byste to bez toho hlasitého pozbuzování, nebo je to prostě nutnost? No, jako když se hlasitě pozbuzujeme, tak ta nervozita jde jako pryč z nás, no, takže pro nás je to už je lepší, že to můžeme dělat a víc se namotivováváme, takže myslím, že bez toho by to bylo těžší určitě. Tímto velkým titulem se posunete v kombinovaném juniorském žebříčku, blíží se Grand Slamy, teď jsem se díval, že hlavně pro vás, Vojto, vzhledem tomu postavení, jak důležité to je v juniorské kariéře se tam dostat? No, pro mě je to super, chtěl jsem se dostat na Roland Garros, to asi nevíde, jsem až pod čarou a tak teďka můj hlavní cíl se dostat na Wimbledon, takže tím úspěchem si tím hodně pomůžu. Kdybyste si měli oba vybrat, čeho byste letos dosáhli, co by to bylo? Tak pro mě cíl se dostat na Grand Slam, aspoň jeden, to stihnout, zkusit se. A zkusit spolu vyhrát debla, no, to je náš cíl do budoucna. Určitě je to samý a ještě bych chtěl říct, že můj cíl jako výsledky úplně nechci říkat, ale spíš cestu užívat si to, užívat si hlavně tenis. To je pro mě to hlavní.